Temná tvář nejelitnější vrstvy americké společnosti. Jerry měl ve fondech skoro 200 milionů dolarů a o všechno přišel. Fascinující obraz amerického snu, zkaženého bezohledností. Ukradli nám s Tomym Lee kazetu. Video Pam a Tommyho vytvořilo průmysl. Ta nahrávka měla neskutečný dopad a prostě otevřela dveře. Dokumentární série Bohatí a zkažení, šokující příběhy slavných. V pondělí a v pátek ve 20:30 na CS Mystery.